Jsou tady Vánoce a my společně s hráči národního týmu vyrážíme za dětmi, abychom je obdarovali iniciačními balíčky. Tento projekt Můj první gól, probíhá již třetím rokem a za tu dobu Fotbalová asociace České republiky potěšila již přes 20 000 českých nadějí. Takže my vyrážíme na cestu a věříme, že se dětem dárky budou líbit. Ahoj. Čau. Dobrý den, zdravím vás, Jara Zmrav. Je Alex doma? Ano, je. Tak, půjdeme za ním. To já, Alex, táta. Ale poslouchej, tak budu přišel za ním. Ahoj, já jsem Jara, těší mě. Jak se máš? Dobře. Dobrý. Já jsem teďka ti něco přines, bude to takový tvůj předčasný vánoční dárek a půjdeme si to spolu rozbalit. Tak ukáž. Tak míč, paráda. Ten se ti bude hodit, ne? Jo, DVDčko. DVDčko. No, od repre. Paráda, vidíš. Měj se hezky, ať se daří. Nazdar, Pilka. Čau. Dobrý den. Čau, Vojto. Tady jsem ti něco přines hezkýho. Tam je věcí. Čoče, tady zůstal, hele, podívej. Bude ti to? Paráda, hele. Můžeš kopat s náma. Ahoj. Neušíme moc. Čau, ne, vůbec ne. Vůbec. Ahoj. Čau, Dané. Dobrý den. Můžeme dál? Já jsem Tonda. Ahoj. Dobrý den, Tonda. Dobrý den. Dobrý den. Tady jsme ti přinesli, to je kalendář reprezentace. A tady od nás dostaneš ještě nějaký malý dárek. Také tašku. Můžeš se na to kouknout. Nemáš zač?